Je tady dneska nějaký viking? Nemusí to být úplně jako 100%, to už dneska ani nejde. Stačil by klidně třeba 20%, 5%. Nestyďte se, nehlašte se všichni. A jo, výborně, tam jednoho máme. Je to docela vidět, no. A co takový neandertálce? Máme dneska publiku nějakýho neandertálce? Ne? No ale já bych tak jako řekla, že aspoň jeden pár by jich tady určitě být jako mělo, ne? Přece jenom v našem genomu, v genomu každého z nás, se vyskytuje až 4% neandertálčí DNA. No tak když 4% DNA od vikingů z nás může dělat vikinga, tak proč se rovnou všichni neoznačujeme za neandertálce, že jo? Přijde vám to jako trochu špatné z sci-fi? Nikoli. Dnes už totiž může každý z nás poslat vzorek svých slin na analýzu DNA a nechat si spočítat, jestli je víc, no teda za takový finanční obnos, spočítat, jestli je víc Slovan anebo Germán. Jenže jak takové přiřazování etnicity ke genům vlastně funguje? A kdybychom našli nějaké lidské kosterní pozůstatky, tak jsme z nich schopni vůbec vyčíst, odkud daný člověk pocházel? No, jedna možnost tu asi je. Vedle našich slin, totiž i naše kosti, obsahují DNA. A ta DNA se může zachovat klidně stovky až tisíce let. Proto kromě toho tradičního poznávání naší minulosti pomocí historických a archeologických pramenů se posledních desetiletích objevuje takový nový přístup. Vypadá to, že něco o našich předcích bychom se mohli dozvědět i z jejich DNA. No jo, jenže jako všechno. I ta má svoje limity. Pojďme si to lépe ukázat tedy na tomto modelu. DNA, pokud jste nepoznali, v podstatě je to takový zakódovaný recept na stavbu našich buněk, orgánů a vlastně celého těla. V tom ideálním případě vypadá s trochou fantazie nějak tak. No, jenže ta DNA, se kterou my pracujeme v laboratoři, ta DNA našich předků vůbec není takhle dokonalá. Ona totiž jak několik stovek let ležela v zemi, tak pak vypadá spíš nějak takto. Ej. Takto. No, a to vůbec nepřeháním, jo? Oni totiž ty přírodní živly, kterým je vystavená, jsou schopny ji rozlámat na tisíce malých kousků. Kromě toho se na ně mohou v zemi nalepit různé látky z prostředí, které potom zkomplikují její analýzu. A aby toho nebylo málo, tak DNA v té zemi nám může samovolně mutovat. Takže pak obsahuje úplně jiné divné informace než zaživa. No a tak nějak pak vypadá. Pak je totiž na nás, vědcích, co se zabývají starobylou DNA, abychom pozbírali ty zachovalé kousky, odfiltrovali z nich to poškození a pokusili se pomocí těch nejnovějších metod složit zpátky dohromady lidský genom a z něj si potom poskládat nějaký obrázek o minulosti. Jenže jak to ta DNA vlastně dělá? My si ji totiž můžeme představit jako takovou fotografii zachycenou v minulosti. Ano. Zase s troškou fantazie. No a z té fotografie my pak můžeme vyčíst například, odkud a kam ti lidé kdysi migrovali, jestli dokázali bez problému trávit mléko a mléčné výrobky, ale taky můžeme i pomocí jejich biologické příbuznosti zrekonstruovat klidně několika generační rodokmeny celých rodin. Rodin lidí, kteří žili před stovkami, tisíci let a dodneška nám po sobě nezanechali nic jiného než svoje kosti. No jo, takže DNA nám může říct něco o našich předcích. Ale něco jiného, něco úplně jiného, je snaha hledat to spojení mezi těmi populacemi, které žily před stovkami let, a námi. My lidé totiž často máme takové tendence hledat v našich rodokmenech ty výjimečné předky s tím výjimečným původem. A pokud nám nějaký DNA test potvrdí, že jednoho takového předka 2000 let zpátky opravdu máme, tak je pak velice snadné a přirozené začít se identifikovat s tou jeho výjimečnou etnicitou. Ale jak velkou roli vlastně takový jeden předek v našem genomu hraje? Počítejte se mnou. Pokud chcete, můžete ruce nahoru. A moje otázka je, jednu generaci zpátky, kolik máme předků? Není to chyták. Ukažte. Vidím správné odpovědi? Víceméně dva.
výborně. Dvě generace zpátky. Kolik máme v té generaci předků? Tady už se trochu názory liší, ale bývají to 4 většinou. Ano, děkuju. A když jdeme dál v těch generacích, tak tohle číslo pořád exponenciálně narůstá. Takže kdybychom pak šli nějakých, řekněme, 600 let zpátky, zhruba do roku 1400 našeho letopočtu, tak bychom každý v téhdejší generaci, každý z nás, měli mít více než 1 miliardu předků. 1 miliardu. No jo, jenže ta celosvětová populace v roce 1400 nečítala ani 500 miliardy lidí. Takže to nám úplně jako nevychází, že? To vysvětlení je, že popravdě každý z nás je tomu druhému příbuznější, než bychom třeba na první pohled řekli. Ono totiž zhruba do toho roku 1400 se všechny ty naše rodokmeny setkají. A v průměru dokonce 2x. Takže ten jeden předek, 2000 let zpátky třeba, hraje v mém genomu pravděpodobně asi zhruba stejnou roli jako ve vašem genomu nebo v genomu vašeho souseda. Co si z toho teda vzít? Pokud se zajímám o svou etnicitu, o své předky, o svou identitu, tak bych se vůbec neměla zaobírat DNA? Nikoli. Možná. Protože jaká kritéria použijeme k definici své vlastní identity, je jen a pouze na nás. A pokud chceme, aby to byla DNA, může. Jenže pokud vám někdo bude tvrdit, že jste 4% viking, což byl spíše životní styl, tak je to asi podobné, jako kdybyste byli 6% rybář, 3% herec a 9% fanoušek Beatles.